Galactic Crusader je hra na NES. Očekávám, že to bude nějaká střílečka ve vesmíru. Tohle vypadá jako nějaká ježibaba. Nějaký motýl, to nevypadá jako něco v galaxii. A hele, vypadá. A tohle jsem někde už hrál s tím motýlem. Tak jdu na to. Player 1. Jdu pokořit galaxii s motýlem. Au. Jo, jenom nějakou životnost. A nikdy žádnou nevidím, no, to není moc dobrý. To je moderní hra, ta nemá žádný ukazatele nikde. Ne, nechte mě, já se zmenšuju. Čekat, co dělá druhý tlačítko? Nic. Select taky nic. Start. Mám dva životy. A když to pauznu, tak mi to ukáže, kolik mám životů, to je jediný. No, teď jsem takový akorát hubenej, takhle bych... A takže by to... No, ještě bych se mohl zmenšit. No, dobrý. Tak... Až se zmenším úplně, tak bude po mně. Si myslím. Držet nestačí, musím mačkat. Co bych je takhle všechny pokosil, tak mě zabijou. A nic mi nedají. Já myslel, že když zabiju celou letku, takže mi něco dají. Oni mi dali smrt. Ale to nemůžu vědět, protože se mi to ještě nepovedlo. Jenom tady půl letky jsem zabil. To nejde, já potřebuji nějaký pořádný zbraně. No nic mi tady nedávají. Co to je za ufony? To jsou nějaký... Ježiš. Zezadu něco. Hele, tam je nějaký power up. No, zrovna do takového bordelu zalít. No. A teď tady bude boss. Nějaký ticho se objevilo, ale není. Do strany nestřílej, to vypadá. No zatím teda furt dokola. Au. No tak nevím. Já jsem to někde hrál, nevím jestli na NESu. Ale rozhodně mi to šlo líp. Já se tomu vyhnu. Tam byla nějaká bobule. Hele, no konečně, co jsem sežral ani nevím co. Vypadá jako trošku lepší střely, no, jako dobrý, ale chtěl by to pořádně větší. Když nemám žádný zameták, tak to je napadá, hele, něco. Něco jsem dostal a nevím co, no, že jsem blikací. Asi mám nesmrtelnost. Teď jsem dostal energii, no, teď zase někdo zezadu. A tohle jsem minule nevzal. Nějaký štít vepředu, to jsem já? Já jsem to sebral. A hele, teďka mám pořádný střílení. Ježiš, já jsem si to vyměnil na nějaký plamenomety z kontry. Au. Ale ten štít mě zachránil. No a teďka už mám zase flusátko, co to je? Teď jenom časovaný, jo. A ten štít mám furt? Když držím, tak to dělá tohle. To možná stačí držet. No, nevím. Já mám v oboje střely, jak je to možný? Co to je za nálety? No, ale teda jako... Hraju už nějakou chvíli a je to furt to samý dokola. Tam nevidím žádný posun někam. Hele, co to je? Že by život. Hele, ten zezadu útočník. Že se střelím teďka. Teďka blikám, jenže já nevím, jestli to je nesmrtelnost. Vypadá se střel. No tak mi utekno. A je tady nějaký boss. No sakra, štíty mi zmizly. Co to hází? A teď ho nejde vůbec trefovat? Co s ním mám dělat? Normálně průchozí furt. Ale tenhle ten zadák. Tentokrát ho dostanu. Teda dej to sem. Tak.
nevím teda, co tady s ním. Já to můžu zahodit, ten štít. No, tak jsem ho zahodil a už ho nemám. Toho jako zabijí, když... Nevím. Nerozumím tomu. Zabíjí to mě akorát. Game over. Tak to jsem hrál určitě na něčem jiným, protože si pamatuju, že to nebyla tak blbá hra. Připojit. Jsem se připojil vlastně úplně na začátek, že jak mají ty hry ve zvíku, nechal jsem tam power up. To nemůžu být chvíli nahoře, abych si taky něco mohl sebrat. Sebral jsem trošku světlejší střely, které jsou zřejmě účinnější, jak tak na to koukám. Nejde trefit vůbec. Jasně, power up, když se tam objeví, tak dole, abych si ho nevzal. To tu už je třetí. Ne, já jsem si ho vzal, hele. No, už ho se nemám. Nepřipadá mi to jako nějaká extra dobrá hra teda, abych řekl pravdu. To je z nějakého roku 80, že jo. Tam to ještě neměli tak vymakaný ty letky. Tady prostě nějak úplně nesmyslně lítají dokola. Nesmyslně rychle vybuchujou a rozstřelují střely, že nestihnu zareagovat. A když náhodou stihnu, tak už je to ve spodku v obrazu a nedá se sebrat power up. Pak přijde zezadu a zabije mě. Nějaký speciální někdo a když ho zabiju já, tak mi nic nedá. Takže nemůžu být, musím být v prostředku. Ale je nebezpečný být i dole, protože oni jedou tak rychle, že se to nedá. A teďka oni tam takhle kvrdlají dole. A jaká je mám trefit? Nijak. No, když budu dole, tak zase riskuju, že tam vyletí nějaký páprda a zabije mě. Takže, ale to bych ještě chápal, to si musím zapamatovat, kdy, kde, kdo vyletí. No, to je úplně šílený, že ho rozstřelím a on po mně vyfrkne ty hvězdice. No, takže tady dvakrát za sebou půjdou tady ty housenky, že jo, a pak tam půjde ten zadák. Já tam radši nejdu. No, už jsou třetí. Po třetí housenky, po čtvrtý, aby to nebylo furt dokola, tak to tam dáme čtyřikrát. A zadák. No, by mě stejně zabil, game over. Takže já se ani nedostanu za prvního bose, jelikož nevím, jak ho mám zabít ani. Ale kdybych u něj přežíval tak půl hodiny, tak bych to třeba zjistil, no. Ale nevím jestli. On je taky možný, že je to jedna z těch her, která vůbec jako nepovolí, nebo povolí připojování, ale je to k ničemu. Hele, mám dvojitý. No, tak teď už se konečně něco dá. No, tak teď už se ne. No dobře, že když se někoho dotknu, tak ztratím ten power up, který jsem tady úplně náhodou se sbíral teďka, jo, po třech letech. Dobře, takže je to o power up, když si je mám nabrat a nemá mě nikdo trefit. To mi přijde dost těžký teda. Nic mi nedali, a tady bych mohl něco vystřílet. No nemohl, to je jedna letka, já k tomu potřebuji sestřelit ještě z té druhé letky nějaký, jak mě to k ničemu. Teď jsem to zkusil takticky a stejně mi to nepomohlo. To jí bylo málo z té druhé letky. Lítá nějaký nesmysl, kus krystalu.
mě nechali přežít aspoň k tomu bossovi, abych... Ale já jsem si sebral power up, ani o tom nevím. Když tady držím, tak ono to možná dělá nějaký speciální autofire, jenže ono to střílí jako v jednom kusu. Takže to vypadá, takže s tím stejně nic netrefím. Takže je lepší mačkat. Když držím, tak to dělá tady to. Takže já radši mačkám. No, jsem se tomu vyhnul zase. Ale s tímhle už se dá něco aspoň trefit trošku. Bych potřeboval plnou životnost. No, my to splnili. A hnedka mě praštili. Ale tohle je něco novýho. Jsem ještě neměl, asi mít nebudu. Hezky jsem to obletěl. Ale dobrý. Mám power up. Už ne. Skvělý, měl jsem asi dvě vteřiny. A teď umřu a můžu jít celý level znova. Paráda. Nevím teda, jestli je to celý level znova. Nevím, jak se to pozná, když tady jsou tři nálety furt dokola. Tak nevím, jestli jsem někde u konce, nebo někde jinde. No, můžu poznat maximálně podle toho, jestli tady přijde ten zadák. Rychle, nebo až za půl hodiny. Vypadá to, že se tady dějou nějaký jiný věci a krásně mě to zabíjí, takže asi jsem dál. A teďka mi to nestřílí samo. Takže ten nějaký power up dělá nějakou tu automatiku. No. No, tohle nemá smysl ani střílet, jo, to nemůžu nikdy ustřílet, ale i když, tak mi stejně nic nedají. A furt to samý. Kdyby to mělo aspoň nějaký design, ten led, ty nepřátelský ledky, ale co to je, tohle to takový chumly. No, tohle aspoň nějak jako chodí, ty ta housenka sem tam. A tady ty Jupiteři, nebo co to je, ale to ani zabít nebudu, to mě spíš uškodí, se to rozprskne do těch, do toho vějíře. No, jsem u bose. No, takže jak ho mám, když se to ani nezaráží, tak já nevím, jestli ho to zabíjí. Nejspíš ne. Nebo jo. Nebo mám zabíjet tady ty, co vypouští. Ty modrý. Zase lítá nepřítel úplně mě před čumák a tam střílí. Co to je? No já myslím, že to stačilo. Protože tomuhle mám chuť dát odpad, hodnocení. Protože to, mně to nepřijde jako dobrá hra vůbec. Ani jako průměrná, ani jako podprůměrná, ale přímo bych řekl odpad. A přitom si pamatuju, že s tímhle motýlem jsem nějakou hru hrál. Takže to muselo být na automatech nebo někde. A nebyla to taková blbost. Ale tady to, to se prostě nedá. Furt dokola. Tři nepřátelé tam lítají furt dokola. V úplně nesmyslných formacích. A když chci nějaký power-upy z nich dostat, tak musím sestřelit skoro všechny z té letky. Takže když tam letějí dva chumly, tak já musím sestřelit jeden kompletní chumel a asi polovinu nebo tři čtvrtě z toho druhého, aby z toho vypadl power-up, který mi vypadne před nosem a musím ho hnedka sebrat. Pokud jsem někde dole, že jo, kde jsem, protože ty nepřátelé letějí dolů a furt se tam motají, takže se k ním ani potom nedá dostat. Je strašný. Potom samozřejmě nepřítel, který chodí zezadu, ale ten tam přijde jednou za hru, takže o to je nebezpečnější, protože jak je to furt to samý dokola, tak nevím, kdy už konečně má přijít. Tak se pak musím držet v prostřed obrazu a to mi zase snižuje tu manévrovatelnost. A ani ho nechci rozstřelit, protože za prvý za něj nic nemám a za druhý on se rozprskne a může mě ještě zabít. Tak je lepší ho nechat odjet. No a když už nějaký power-upy mám a někdo mě trefí, tak nejenom, že se zmenším a tím jako mi ubere životnost, ale ještě o ten power-up přijdu, no, takže tam mám potom flusátko a tím se nedá pořád nic trefit. Ale tady nějaký nový nepřítel. No takže škoda, no. Grafika je teda hrozná, ale to by nevadilo, kdyby to mělo dobrou grafiku, teda dobrou hratelnost, no. Ale tohle to teda... No, takovýhle power-up, kdybych měl,
Tím by se to králo pěkně. No, to, že tam... To vypadalo jako, že to jsou ty power-upy, co jsem sbíral, ale oni to jsou teďka nepřátelé. A ještě jdou zezadu, no, takže ještě lepší věci se tam dějou, no. Ale s takovýhlema střelama by už to třeba nějak aspoň šlo. Ale když stačí, aby se mě někdo dotknul a já o ně přijdu, tak... No, ničem, no. A u toho bossa taky nevím, co tam mám dělat. Ty střely krz něj lítají, takže... Nevím, jestli mu něco dělají. Možná mu nic nedělají a mám zabíjet jenom ty modrý štverce, co vyhazuje občas. Ale on zase přijede až úplně ke mně a tam do mě začne střílet. No, tak to je to taky o ničem. A ještě nestřílí furt stejně, on střílí po každý jinak, takže někdy jsem v bezpečí v prostředku před ním a někdy na kraji, někdy nikde. No, a když přiletí úplně ke mně, tak co? No. Takže za mě špatná konverze z něčeho, nebo nevím. Nebo jenom špatná verze. No to může vypadat, že je to taková úplná blbost. Nějaký motýl ve vesmíru. Ale jak říkám, někde jsem to hrál, nebyla to taková blbost. A nebo se mi to zdálo, nebo nevím. A nebo mi to třeba na začátku zrovna šlo a já jsem to hrál, nevím, minutu, tak jsem si myslel, že je to dobrý. No, to tohle je pořádný power-up. No. To ještě uvidíme nový level. Když co on si vzal z toho. No a to automatické střílení, to jsem taky nepochopil. Zase mám power-up, že můžu držet a aby to střílelo samo, ale nestřílí to takhle, jak je to tady vidět. I když možná, kdybych měl tenhle power-up, tak třeba jo, ale tam ty, co jsem měl. Tak tam to prostě vystřelilo všechny v jednom chumlu, takže vlastně jako jednu kulku, i když silnější, no, ale tím nic netrefím, jo. Takže jsem stejně musel pořád mačkat. No, tady je nový nepřítel a zase půl levelu dělá furt to samý, že lítá takhle dokola. A tohle aspoň není nebezpečný. Ale k čemu to je? To je nuda. No ten boss by mě zajímal, jak se má zabít. Želva. Želvy ve vesmíru, co u vajíc. No nic, takže... No já to ještě nechám, až to doběhne. Bych se pokuchal něčím. Ono nám to stejně nic neukáže. Teď budu zase hodinu želvy a pak tam bude nějaký boss. Tady je živaba. Takže já to vypínám. Já si nezahraju žádnou pořádnou hru, je to možný. Zapnu tam tohle, odstraním to ze seznamu. Odečtu posílení platformem. A vylosuju další platformu, ze který budu hrát příště, ale teda už by tam mohlo padnout něco pořádného. Tady teda může padnout cokoliv, ale potom ta pořádná hra. PlayStation. Ono taky není záruka, že to bude pořádná hra vůbec, ale bude to něco většího. Takže příště to bude PlayStation. A kde ho máme tady. A z toho PlayStationu to bude. Tak teď se asi chvíli počkáme. Tak. No a co to bude? Bude to... Resident Evil Survivor. Resident Evil samozřejmě znám. Hrál jsem jedničku, dvojku. To je asi tak všechno. A Survivor to tento... To nevím, co je. Takže jsem na to zvědavý. Doufám, že to nebude to samý. No vlastně, když to bude to samý, tak to nevadí, jo. Že by to bylo nějaký DLCčko, to ještě neexistovalo. Takový datadisk asi. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za každou podporu dostanete tady odznak pod kameru. Můžete si vybrat platformu, kterou podpoříte. A ta se bude častěji losovat.
Případně hru na přání, kterou zahraju bez losování. A ještě jsem chtěl říct něco. Asi všechno. Byl nějaký krátký dneska. No a příště to bude na PlayStationu Resident Evil. Survivor. Jestli to není nějaký dodatek jenom a bude to normální Resident Evil 1. No to se dozvíme teda potom. Příště. Tak jo.